Nazdar lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u mého bonusového videa u příležitosti 100 subscriberů mého kanálu. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat za odběry, za vaši přízeň, za to, že se vám snad moje videa i trošku líbí, protože jinak byste je asi neodebírali. A myslím si, že velké poděkování dlužím taky Karbimu se Smoke Dealerem, kteří strašně moc podporují, propagují a prostě snaží se o to, abych byl vidět a aby mi subscribeři taky trochu přibyli, ale kdyby se moje videa nelíbily, tak stejně asi odebírat nebudete. Dále bych chtěl všechny pozvat na náš Techkit server, který jsme spustili v pondělí a už se nám to tady pěkně rozrůstá, tvoří se tady krásné městečko a pořádají se tady eventy, prostě je tady v celku zábava, je tu i celkem dost lidí, takže sem bych vás chtěl pozvat. A postup, jak se připojit, najdete na stránce xmc.cz, je tam návod, musíte mít Techkit 3.0.3 s doinstalovaným Forestry, ale všechno je popsáno na tomhle webu v sekci, jak se připojit. Tak já doufám, že se budu dále zlepšovat ve svých videích, že vám přinesu nějaké hodnotné informace, že se dál budete koukat na moje videa a že se vám budou líbit. A u dalšího nějakého milestoneu zase bude bonusové video. Tak jo, děkuju moc a čau čau.